Jak můžete obnovit váš počítač do továrního nastavení? Nejprve si otevřeme start ve Windows a najdeme na napájení. Najdeme na restartovat a předtím, než na to klikneme, tak podržíme klávesu Shift. Klikneme na restartovat a stále klávesu Shift držíme. Když to takto budeme držet, tak po chvilce se dostaneme do tohoto menu a zde klikneme na odstranit potíže. Vybereme tady možnost obnovit počítač do továrního nastavení. No a když na to kliknete, tak tady budete mít na výběr ze dvou možností, a to zachovat moje soubory, to znamená, že se odeberou veškerá nastavení a aplikace, které máte na počítači, ovšem vaše osobní soubory se zachovají. A nebo můžete zvolit možnost odebrat všechno. Já osobně tedy zvolím možnost odebrat všechno. No a když na to kliknete, tak si tady můžete vybrat, kterým způsobem budete chtít obnovit počítač do továrního nastavení. Buď to můžete provést přes stažení z cloudu, to znamená, že při této možnosti budete stahovat ISO soubor ze serveru Microsoftu, a nebo si můžete zvolit druhou možnost, a to je místní přeinstalace. A to znamená, že budete přeinstalovat Windows z vašeho zařízení. Já osobně preferuji možnost místní přeinstalace, takže si zvolím tuto možnost. A když to vyberete, tak se vás tady zeptá, zda chcete úplně smazat celý disk. Pokud počítač prodáváte, tak určitě zvolte možnost smazat celý disk. Ovšem mějte na paměti, že pokud zvolíte tuto možnost, tak tovární nastavení bude trvat delší dobu, než pokud byste zvolili možnost odebrat jenom moje soubory. Pokud máte stolní počítač, tak se vás to tady zeptá, zda chcete smazat jednu jednotku, a nebo smazat obě. Klikneme následně na obnovit počítač do továrního nastavení, a náš počítač se restartuje a začne samotná obnova do továrního nastavení. Tento proces může trvat delší dobu, zvlášť pokud jste zvolili možnost smazat celý disk a máte třeba stolní počítač a na vašich diskách jste měli hodně souborů, tak tento proces může se protáhnout na více hodin. Když jsem to dělal na svém počítači, tak mi to trvalo zhruba 5 hodin, takže může to trvat i delší dobu, ale nebojte se, pokud by se vám to zaseklo na nějakých procentách, tak vyčkejte a počítač se obnoví. Když se obnova dokončí, tak se vám stáhne Windows a následně si tady nastavíte jazyk, přidáte si Microsoft účet, nastavíte si různá uživatelská nastavení a váš počítač bude úspěšně obnoven do továrního nastavení.